Ahoj Maxi Typáci, nečeká nás nic menšího, nic jiného než finále Ligy mistrů. Takže já říkám Juventus. Proč, Peťo? Ne, co říkáš ty vlastně? Přátelé, konečně mám pro vás tip, kde vyděláme všichni lovy. Takže, 0-0, penalty Juventus. Jde se krásně zdarec. Já říkám, že to bude vyrovnaný, v tomhle s Peťou souhlasím, ale gól určitě padne. My tady všichni budeme fandit Juventusu, protože tam máme Paju Nedvěda, protože tady máme hvězdy Barcelony, ty asi úplně Realu fandit nebudou. Takže to prostředí tady bude silně pro Juventuský a já si myslím, že Higuaín dá ještě v prvním poločase gól a Juventus vyhraje. Přátelé, nedávejte to za moc, ten můj tip, ale za trošku jenom. Každopádně vás zdravíme, určitě, já si osobně opravdu myslím, že by to mohlo být trošku takticky svázaný a opravdu by to mohlo skončit 0-0. Na to, že nepadne branka ve finále Ligy mistrů, může být docela zajímavý kurz a věřím tomu, že to opravdu 0-0 může skončit. Ale od toho je právě sázení. A to napětí u té televize, když si to zapneme a díváme se na to. Takže přátelé, každopádně vám přejeme hezkou zábavu a hodně štěstí v sázení. My to taky osolíme a budeme se nervovat.